Více se vydal do terénu zjistit náš Lucin. Lucine, jak to tam vypadá? Den. Podle nově dostupných informací by výroba přístrojů probíhá zde u výzkumného ústavu. Stroj je vyroben ze šetrných materiálů v přírodě. Snažili jsme se zastihnout inženýry, kteří se snažili vyrobit tento stroj. Bohužel se nám to nepovedlo. To je ode mě vše od výzkumného ústavu Lucin Borhej. Tato hornina Šungit, která je potřebná do stroje, má jedno jediné světové naleziště, a to v severozápadním Rusku. Jeho stáří se přibližně odhaduje na 2 miliardy let. Ale protože bylo naleziště jediné na Zemi a množství omezené, podařilo se tehdejším vysoce postaveným politikům přesné umístění naleziště utajit tak dokonale, že ho nikdo nikdy nenašel a tajemství s sebou odnesli až do zapomnění. Podle nově dostupných informací by výroba tohoto přístroje měla probíhat zde u výzkumného ústavu. Stroj by měl být vyroben z materiálů šetrných v přírodě a nově obnovitelných. Když ten papír je na hovno, už ho nemůžu mít. Zelený. To bylo hrozně nucený, mám. Prostě se neumí. Zobe otevírat své brány od 3. srpna. Také se můžeme těšit na nové přírůstky, například líčata Damaly, Dýma, Dabir, klokánka Jumpyho, nebo statek plný ovcí a koz, například Aja, Jaja a Pája a mnoho dalšího. Další zajímavost. Já jsem neudržela ten statek. Koz. Tam nejsou žádný. Ne, tady je ovcí. Tam není žádná ovce. Ovcí a koz. Ano, je to tak, hezký sobotní večer. Dobrý večer, vítáme vás a vítejte u televizních novin. Vítáme vás a vítejte. Nebo mě. Počkej. Pojď, jsme ní. Taky. Počkej. Dobrý den, smrtící nohy. Co to jsme? Já se tady trošku porozhlídnu. Jo, jsou to oni, to jsou ty pra... To jsou ty lidi, které hledáme. To si myslím, můžu se vás zeptat. Jaký je to rok? No, no, dobře! Doprava! Nuka! Nuka! Pizza! Ma! Mo! Připravení? Jo, uděláme patky si, jo. Patky, jo? Ne, patky. Patky, jdem. Odstartem, patky. Není patky, to mi teď na palci, vole. Takže ho postaváme. Ropí start! A běžíme, běže, jestli je kotníku lehce vepředu. Ale, něco se nám tady, kotníku tady upadl, ale už je zase na nohou. Ano, ve vedení, jen za překážkou. A tady bude nějaká penalizace za tu překážku. Hezky, a běžíme. Vážený císaři. Piruletku, Geša, piruletku.
krásná. Krásná Gíša, krásná, nádherná. Horses is okay. Yes. Nasedat, pásku. Nasedat. Lisabon. Lisabon. Plavem. Plavem. Hospitáre, tam jsou lodi. Zpátky do Lisabonu. Do Evropy, kde doplují. S tou dírou asi těžko. A už jsme se utopili. Můžete? Děkuji vám, stoličku. Blíž. Jste blíž? Tak. Je to vanča, takhle? Ano. Níž, hej, nic? Níž. Chcete zapnout masáže? Ano. Radši rád.
Jezus, Galahad, začíná, nežíjem.